jsem měla s kytičkama, mám takový. S kytičkama? No. Chretr. Bych ti řekl. Chretr. Kopretiny jsem tam měla, ty. Těch tam je dost. Já mám hlad. A nemám čas už mě nažít. Mám se aspoň něco z mojí škvaleček. A ty jsou taky vyzobat. Takový lezavý, takový to je. No, protože je nad nulou, víš to. Je lepší, když mrzne. Dva nad nulou, no. Vlhko a to ti jde do těla. A já musím stát před školou, ty bro. To je naposled. Příští týden píšu lístky. Hold. A co je sbírat. No. Už je světlo v přírodě. Já jsem tam ty cigáni, tak třeba máte... A tak já stojím tak, abych to... To se nebojí. Škola, zajedeš autem až ke škole. Ale já nechám. Máš bavoráka, čekáš na co, ty vole? Bože. Ale bych tam taky byl. A ty jsi nebrzdil. Víš, jak to u mě je ze mě. Protože to ty zopustím, a když tam jede nějaký pako, tak do tebe napálí. A... Červenou zmrzlinu. Říkala včera. Ne. Včera se nebyla vyloženě voda. To dneska přijde taky, protože už došlo všechno. Ale dneska ji nedáme. Dneska bude víc sejda. Já si myslím, že bude plná. Četka maminka, ty vole. Duchý včera se řezala jako psa, kdyby byla maminka. Já jsem měla takový vztek. Maťa, to jako ty jsi neměla ponožky. A jenom jsem to slyšela v té kuchyni, neříkám, co to říkám. Říkám, a ona hned do koupelny. Říkám, co to říkám, Maťa, že jsi neměla ponožky. Já jsem to nestihla. No ty fuk. No to nestihla, ne? Nevím. Jaký tady. Ale vy jste určitě u případu vaši. Ale pak si dělá, co chci, kdo chce, co chcete. Tady v křižovatce, je to je. No to jo.